Strana 54, cvičení 2. Přečteme si zadání. Z nabízených možností vyberte správné hodnoty a zapište je do rámečků. Každou možnost můžete použít pouze jednou. Čtyři nabízené možnosti, čtyři rámečky, ale musíme si přečíst věty, abychom zjistili tu logiku, podle které máme ty nabízené možnosti dát do těch rámečků. Maminka potřebovala koupit. Centimetrů látky. Jindra věděl, že je to více než metrů látky, ale méně než metrů látky. Nedokázal už ale spočítat, že to je decimetrů látky. Tak pozor. V celé té úloze jsou použity tři jednotky. Centimetr, metr, Decimetr. Tak, a jaký je mezi nimi vztah. Já vím, že 100 cm rovná se 1 metr. Potom vím, že 10 cm rovná se 1 decimetr a také vím, že 10. Decimetru rovná se 1 metr. Tak, teď, teď jak to použiju? Tak, tady je 100. Hele, tohleto číslo je stokrát větší než tahle dvě čísla. Čili 260 cm, že koupil a to více než. A věděl, že je to více než metrů. Já zkusím. 2 metry převést na centimetry, čili to je stokrát více dílku, 200 cm a 3 metry, to se rovná 300 cm a teďka to zkusím tam dosadit v centimetrech. H, věděl, že je to více než 260 je více než 200 a to jsou ty 2 metry, ale méně než 260 je méně než 300 a to jsou ty 3 metry. Tak. A teďka nedokázal už ale spočítat, že je to. Teď mi tam docház, vychází 26 decimetrů. A teďka by to bylo opravdu správně. Čili 260, 260 cm rovná se, aha rovná se 26 decimetrů. Jo, to je vlastně o tomhle tom. 1 decimetr rovná se 10 cm, 10 cm rovná se 1 decimetr, dělili jsme tady 10, ubila nám 0. Takže by to tady mělo sem patřit. Řešení. Svítíme zeleně. Opět velice zajímavá slovní úloha, kde musíme znát vztahy mezi jednotlivými jednotkami délky a musíme hodně logicky uvažovat.